Dobrý den. Na cvičeních k senicím, řasám a houbám se bohužel nemůžeme fyzicky vidět, takže bych si dovolil vám představit nějaké základní skupiny, se kterými se můžeme setkat tady v okolí Kravína. A nejenom to, ukázali bychom si tedy věci, které bychom si normálně ukázali na cvičeních. Řasy a senice jsou v podstatě všude přítomné, takže s nimi se můžeme setkat kdekoliv. Jedním se vzorků aerických řas, které jsem si připravil, tak jsou zrněnky, se kterými se můžete setkat běžně na dřevě, na zastíněných kamenech. Takže tady je zrněnka, kterou si odebereme. Její odběr lze udělat snadno. Když ji najdete, tak stačí nožem takhle se škrábat. Je to celá kudla a odebereme do mističky. Tak to je senice. Jsou všudy přítomné. Takže tady první věc, kterou jsem našel, tak je nějaká jednořadka nostok terestrická, vytvářející makroskopické kolonie. Tak taky je to teda společně s mechama a dalšíma řasama. Tak nějakou odebereme, abychom se na ně potom mohli podívat. Tak. Vodním řasám tento čas příliš nepřeje. Máme led, máme sníh, ale přesto si myslím, že když sáhneme trošku ke dnu toho rybníčku, tak něco, co bychom mohli použít, tak určitě vylovíme. Tak a zkusíme ještě jednou. Někde ve vegetaci. Máme tady na listu nějakého potomogetonu krásné šroubatky. Tak, no, tady jsem to dal. Podíváme se na to dál. Na objektivu nemám filtr, takže to moc vidět není, ale je asi jasné, že se díváme pod hladinu. A přestože by se na první pohled nemuselo zdát, tak na dně je ohromné množství senic. Zkusme nějakou vyšťourat a podívat se, jak to bude vypadat pod mikroskopem. Tak. No, odebral jsem kus bentosu a uvidíme. No a konečně cvičení face to face máme zaměřena i na houby, houbám podobné organismy. Takže možná, že když zašátráte v hloubi nějakého svého intimnějšího šuplíčku, tak najdete něco podobného. První ze vzorků, který jsme si sebrali, tak byla nějaká řasa, která rostla na dřevěném kůlu. Tu máme tady. Tak se na ně zkusíme podívat. Takže prvně vezmu vodu, jednu kapku, následně z toho vzorku, který mám k dispozici, tak pomocí pinzety odeberu část, kterou vysypu semhle na tu kapku a mírně zase rozpreparuji pomocí
preparační jehly. Už na první pohled je zřejmé, že většina z toho, co jsme sebrali, tak jsou lišejníky. Tak a přikryjem to krycím sklíčkem. To mám zde. Tak. A zase tady, aby to bylo vidět. Takže takto pod úhlem a pokusím se jemně položit. Tak. No a jsou tam bohužel ty stélky lišejníků, ale myslím si, že pro naše potřeby to bude stačit. A pod mikroskopem při zvětšení potom 400x jednotlivé buňky řas vypadají potom tady takto. Makroskopické kolonie, jednořadek, tak jak jsme je odebrali, tak vypadají tady takto. No a zkusíme se podívat, jestli tam tady opravdu ty sinice jsou. Takže zase vezmeme nějakou část z toho, co nám tady plave, a dáme si a uděláme si z ní nějaký preparát. Jsou to loňské kolonie, které prošly teď měsícem pod sněhem. Uvidíme. Tak. Vezmeme toho kousek. Vodu tam dávat nemusíme, to je tam dost. Jedna část rovnou dám pryč, tak. Jehlou preparační rozpreparuji kolony. A přikryji krycím sklíčkem. Jsou samozřejmě ve slizu, že potom preparát bude vypadat tímto způsobem. No a tady je vidět, že jsem nekecal. Pod mikroskopem jsou potom krásně vidět ta jednotlivá vlákna tvořený jednořadkami. Při větším zvětšení jsou tam potom vidět i heterocyty. Preparát řasy si ukážeme tedy na tom, co jsme odebrali venku v rybníčku. Tady jsou nějaké listy rdestu a na něm jsou řasy. Takže opět v tomto případě použijeme asi nejlépe pinzetu a část vláken přeneseme na sklíčko podložní. Vezmeme preparační jehlu, alespoň částečně rozpreparujeme, protože je toho mnoho a uvidíme, co tam bude nebo nebude vidět. Tak. Mohlo rámcově stačit. Zakápneme jednou kapkou vody a přikryjeme krycím sklíčkem, které jsme si pečlivě uložili v předcházející části, a preparát tedy tím krycím sklíčkem přikryjeme. Tak. Je to už větší, takže by to vypadalo takto.
No, při zvětšení 400x je tedy jasné, že se jedná o šroubatky, přešlé tedy mrazem. Pěkně na nich jsou vidět chloroplasty, spirenoidy. No a proostřil jsem schválně tuto část, protože teď, když nám na prostředek to hnědé, co tam uprostřed je, tak to je rosivka. To je zástupce z říše chromista, které mají sekundární endosymbiózu. A jsou to taktéž fotosyntetizující organismy. Příprava preparátu z bentosu bude trošku komplikovanější. Použijeme k tomu opět kapátko, a to sice tak, že máme to teda mírně usazeno, takže ho zmáčkneme, aby jsme v něm vytvořili podtlak. A někde ze spodu nabereme vzorek, který potom v jedné kapce přesuneme na podložní sklíčko. Nezapomeneme hned kapátko vypláchnout, aby se nám v něm neusadilo to, co bylo v tom základním vzorku. Takže máme nachystáno a znovu překryjeme krycím sklíčkem, abychom si preparát nachystali pro pozorování potom v mikroskopu. V těchto případech vždycky třeba dávat pozor, netlačit, protože samozřejmě jsme s tím nabrali písek a kdybych na to zatlačil, tak to sklíčko bych rozbil, což by nebylo dobře. No a vzorek je úplně plný nejrůznějších rosivek. To, po čem jsme šli, to je drkalka a to je to, co se tady takhle drká a pohybuje v pravé části. Je to kolonie sinic, které tvoří nevětvené vlákno obalené slizem a v něm se kolonie pohybuje tady takto. Takovým to pohybem kupředu a dozadu. Tak našel jsem ještě dvě vlákna. Na ní je pěkně vidět, jak se pohybují. No a tímto vzorkem bychom taktéž ukončili naše dnešní představení. Podívali bychom se, jak vypadá pod mikroskopem houba, která zjevně tvoří spory. To je to hnědé nebo šedé a vlastní mycelium je potom to bílé. Takže jak bychom postupovali? Vzal jsem si žiletku. Vždycky je dobré s ní nepracovat, tak jak s ní budu pracovat já, ale tu jednu stranu je dobré mít oblepenou, abyste se na tom příliš nepořezali. A je třeba v tomto případě nějak decentně část odříznout a pomocí preparační jehly přesunout na podložní sklíčko. Vždycky je lepší si takovýchto řezů udělat více. Já bych tam chtěl vidět těch věcí pokud možno co nejvíc, takže těch řezů si uděláme, o těch odřezků si uděláme po vícero. Bude to samozřejmě plné šedých kuliček, aby jsme něco viděli třeba i z těch vláken. Tak to už je věc, která na rozdíl od těch předchozích zabere nějaký čas na přípravu. Tak. Odebereme.
to. Tak, jednotlivé části. Pěkně přesuneme na podložení sklíčko. Tak. Tak a uvidíme, co uvidíme nebo neuvidíme. Zakápneme opět jednou kapkou vody. Mírně, decentně rozpreparujeme. Připravili jsme si krycí sklíčko. Takže ho přemístíme na podložní, přikryjeme. Tak. Mírně odsajeme. A můžeme pozorovat. To, čeho je tam nejvíc a co je nejlépe vidět, je samozřejmě ohromné množství spor. To je tam všude, ale zkusíme ještě najít, jestli tam uvidíme nějaká vlákna. A vlastní houba, tedy mycelium, vlákna, jsou vidět na tady této části preparátu. Z nich se potom na koncích oddělují spory, které se šíří do prostředí a napadají další rostliny. No a to by bylo pro tuto část vše. A vaším úkolem bude připravit si takový vzorový preparát z toho, co najdete ve svém okolí.